tomhle tom Minecraft světě je border nastaven na 1x1. Náš cíl je vytěžit všechny bloky v Minecraftu a pomocí toho zvětšit border. Pěkně. Ty ale jako máš dět. Stick? O, hezký stick. Hezký stick. No a takhle se to bude zvětšovat postupně. Vícít. Je to tam. OK, teďka tohle už je slušný, tohle už je slušný. Tady už na to vlastně to stačí, těžší, konec videa. Jo, konec videa. A teď ale vlastně potřebujeme, máme jeden jungle. Bože, co to byl za strom? Ještě, že tady kouká. Šutrak. Tady kouká ještě kousek stromu, no, oklo. Nedomyšlený. Už jako to bylo na mále, no. OK, a teďka to bude jednoduchý, protože je vám úplně pickaxe a čumek to bude. No jasně. No, teďka se nám to zvětšuje úplně zadarmo. Úplně zdarma to je. Počkej, a jungle, ten by taky mohl vejít. O! Jungle planky. You have, takže když dáme lomeno tri... Trigger hru lobby, no. Pěkně. Už, jo, ono to bylo zaseklý, dobrý. Čus. 1%. Hezky playtime. Jako area unlocked 0,0, hodně pěkně. Jako pěkný a 1% to už je hodně slušný. A on se asi rozlišuje stone a cobblestone, že? Hádám. No, sugar cane to bude taky, no jo, nazdar. Pěkně, dva na jednou. Hodně pěkně. No tak rovnou asi bude, si budu dělat to ne, přineseš kamen, nějaký tři. Nějaký tři možná. Budou nějaký tři kameny, budou. Pěkně. A, nebudou. No. No, nepřinesu. Musíš taky prostě založit. Ne, já ti dám teď už. Jako udělám si ihou třeba jako dřevěnou. Co je? Ty musíš udělat úplně všechno vlastně. A teď už ten border, mě už to stačí kam ta velikost toho borderu, jako už nepotřebuju víc jako, jako ani. Jakože bohatě. Tamhle jako džungle, tak tam budou bambusy a takhle, ale to než se toto. Tak to jako stačí real. Tady ve vodě je skelp, ten půjde určitě taky. Udělám si zatím čestku, víš, ať se tam jako budu okay, profi. A tady ta rybka, tady nějaká vzácná rybka. Chycená v borderu. To je profi, kámo. To je hodně profi. No já si vykrafším všechny ty věci. Tak. Takže, meč, toto s tímto, toto hou si udělám. Co bych si ještě mohl udělat? Jak tady jdu po bordru? Už nic asi, jsem full. Měl ještě lopatičku. No. No ale počkat, my potřebujeme ještě udělat všechno tohle ze dřeva. Jo, to teda jo. Takže já myslíš, že toho někdy dohrajem? No, dohrát to ani nejde, nebo jakoby, jak se to... King Sock. Doufám, že jsi udělal něco real, ukáž incak, OK. Upy. Počkat ale jakože real... No, apple? Jablk. Jablka? Jablka. Proto. Ale teďka to bude problém s tou postelí jakože. To bude problém, ovce tam nikde nejsou. Asi jako musíš trošku vědět, že jsou ovce. Jsou jo. Jak to bragging will upgrade, no? Hezký sapling. No, jak nic nevidím třeba. Jak jsi slepej nebo jak? No, jak musím teďka stěžit prostě se stromy. Jak třeba charcoal bude tak? Dolfín, jako... dolfín, nevím jestli úplně zabiju dolfína. To nechceš. Neskutečně stone. Jak ale, víš? Mega cheat. Ale tady už se to pamnuju mobile. Tady bone meal dělá. To jak jsem objevil. Oj. Creeper si žijou, jo. Možná dead bude, no. Je to nějaký zasekaný, ale teď, no. Tropical fish, jo, a jejda. Jejda, no, jsem si dovolil moc. Jak to cinká teď jako jenom, no? Čeká, zkusím něco fakt jako hustýho třeba. Jako 12-23, jo, prostě, no, vydeš. Tady trepnul prostě všechny. Ale tady fight. Je tady fight pavouka. Moc ryb tady jako je. Pěkně. O, bude? Special? Yes. Doufám, že bude disk, nebude disk. Dám si. Tyjo, a kdybys dostal disk, tak to ti říkám, že jsi ultimátní frajer. Jako nechceš torč do ruky jen tak, abys jako viděl trochu, abys nebyl tak slepej. Tak. Ale žlutou ne, ajajaj. Dandelion, no. No. Bude tady ještě nějaký secret? Zombík. Oj. Díky zombík. Pěkně. Jak jde po mně? Jak třeba umřu. Pěkně, jak ti nemůžu dát hit, ale. Tady máš jako jednu torč. Je to ohlídaný? Dostanu jít? Já jdu možná těžit jako. Oj, jak tady nový? What? Jak tady kejvka, cože? A tamhle jsou ty? A ty hustý bobul. Bobulky. Bobul. Pouze bobul. Oj, to není dobrý. Pěkně, jar. Ale jak voda může týct? A docela jo. Jak ta torška tady spadla, no? Ale chci, že voda to proteče pomůže. A my neprojdem, no. To zase musím zajít ten, že jo, něco. A tak tady to si vezmu, že jo? Jestli jsme spadli moc.
Je... No diorite, jasný. A není tohle třeba nějaký, není asi co, nějaký meš. Meš, jo. Oj, oj. Jaký souboje tam? Jawais? Jo, aha, jako že... Bude utopenec, on bude utopenec. Konvertem na utopence? Jo. Ty, ale to to bude... Jak to vyplatí? Tak bude triden, ne, doufám. Jenom třeba No jo. Půl srdíčka mám. Hezký. Hodně pěkně. Já tady jako žeru na melounech, no. Taky jsem na melounech, no, teďka celá otrvá. To už jsem někdy slyšel prostě, no. To už někdy bývalo podle mě na melounech. Jako ta noc nejtěžší reel, no, asi. Ale zase musel říkat na to, aby byla těžká. Jak jsem se tam hodil na tebe, to? Jo. Yeah. Jak jsem se rozsypal. No. Oj, mi se to laglo celý. Oj, to není pěkný. No. O, už. O, co to bylo? Další lag. Po paťáku. Cool. Ono to bude čím dál víc a víc zalagovaný, jak budeš otevírat větší a větší arénu. Podle mého. Není to moc optimalizovaný tedy. Potělku. V dnešní vintru uvidíte. Ale utopenec, to je mám utopence. Tak lidi třeba nevěřím. A nechci už třeba farmičku? Oj. Je. Hodně rokot. Abych neumřel taky, abych taky neumřel, viď? Já tady musím výst na ty smrti. Ale jak už se jako rozednívá. Jo, teď jsem dostal. Docela zahulí, no. A, zahulí, no. Bow! A jak je vyhrát? Jak furt sbírám něco, ne? Musíš to vždycky myslíš, no. Tak jako možná dám, viď? Sbírku? Jo, tam ta džungle bude dobrá, tam bude zase spoustu věcí. No! Teď mluv férové, no. Drajtky, slyšíš ovce. Jak slyším ovce? Jo, vidím ovce. Tak počkáme na to, ne? Možná na Irony. Tak jako já jsem měl. To ty, nevěřím. Ty jak to je? Moje farma, ne? Možná. No. A jako prostě nemůžeš nic. Jak je to vlastně moje, no? Jak je to vlastně, no? Jak jsem si řekl, že to bude moje? Teďka tenhle server celý. Já vidím ovce. Můj server, ne? Já vidím ovce za borderem. No jas. Teda před borderem. Já ji vidím taky před borderem. Říkám si jako, co s ní, no? Já si říkám, co se jistí. Prostě zabít a spálit. Jestli jako spálit věci, co z ní padnou, nebo jak. Jo. Jsem přišel všechny věci teď aktuálně. Aktuálně. Musím od začátku začít, no? Nebo si možná první skočit, nevím. Tak nepodmenuj tohle video, že prostě jdeme od znova. Mhm. No. Tak já to vymážu, ne? Jdem znova. Jak nemám zase vzduch? Yeah. Brown die, no. Posraný. No to jo. Jak budu mít dřív chleba než ty prostě. To zas, jako jo. Jako ty si jíždíš kolama, víš zas. Právě. Mm. Si krásně spawnuješ věci. Jde? Nepřežiju. Nahoru. Oj, vyplavou. To jaký velký ten oceán? Vyplavou ven. Budy. Tady moje věci jsou vyplavaly. O, jak to, že mi to hodilo? Jaký zásek. Co to je prostě tady ty zásek? Bych měl i lapis, jenže já prostě se udusím vždycky, no. A jak budeš mít chleba, ne, ale? No. Jak to udělám, že když budeš mluvit, tak bude tvoje obrazovka? Nebudu mluvit. Teď jsi promluvil. Jak to musíš dát tvou obraz? A já to budu mít jenom černo, ale jako, no, bez tak, no. Jo. Jako mega drowned, ty jsi se udusil. Ty jsi aspoň to píš, ne, já se udusím. Pokud jsi si videu, že dáš like, odběr a u dalšího videa. Prvé, tady spolu.